Here's my key, philosophy. A freak like me just needs a feeling. Tak mi říkej něco. To bych jen lice zprávy z Minecraftu. A dobrá celý kopeč, ty au čau, ty myslím na to. Je, to bude naše studio. Hej, říkej něco, že se objevili televize. Jo, no, televize se Minecraftu, když iLuZZioN postavil. Co to hází ze žlutý hovna. No, my jsme postavili takovou multimuší televizi, že Stone Clubu. Postavil jsem zase to tam. Měl jsem díru. Do svýho domova. A dal jsem tam sklo. A když to někdo půjde, a půjde to, co já. Třeba čumte. Bungee jumping, boom. Vidíte? A vy můžete sedět doma u televize, zatímco ostatní se tady mordují. Tu máš. Au, no. Ještě pojď. Tu máš. Nehodíš tam. Ještě pojď. Tu máš. Ty jsi na to.